Dai, aprire. Aspoň vidíš, jak mám přesně nastavený hodiny. Perfektné. V pravý čas vysielame, v pravú dobu. Tak vítajte, milí diváci, pri ďalšej časti Červeného stanu. A ja sa veľmi teším, že dneska tu máme Piera Lachaise, terapeuta, spisovateľa. Vítaj, Pier. Ahoj, ahoj, dobrý deň všem. Pier, spomínal si, že tie obrazy za tebou, čo tu na nás svietia, že namaloval Vladimír. Môžeš nám o ňom niečo povedať a o tých obrazoch? Vladimír Kafka, no tak já myslím, že asi většina lidí snad doufám, že o něm aspoň trochu něco ví. To byl skutečně velký bohatýr, který vlastně si žil takový život. Já si myslím, že v něčem jsme se potkali asi hodně podobně, protože on taky říkal, že vlastně na to, na všechno, že ho nic jako nezajímalo víceméně, a potom odjel do Egypta a v nějaký pyramidě ho oslovila jakási bytost a připomněla mu nějaký slib, který dal v souvislosti se svým zrozením. A on začal vlastně léčit a opravdu měl ohromný výsledky, zejména, což je zvláštní, co se týče rakoviny. Jo. Tam je mnoho lidí, kteří se do toho montujou. Vesměs to často je jenom taková bouře ve sklenici vody, ale ten Láďa Kafka opravdu ty lidi jako dostával do stavu, ve kterém ta rakovina opravdu zmizela. A bylo pro mě zvláštní, já jsem s ním mluvil, myslím, že tak 4 dny před jeho smrtí, on umřel hodně mladý na selhání srdce. A já už jsem tam něco takového vnímal, jo? Protože najednou to oko už nesvítilo tím světlem, který jsem znal. A i jsem mu potom dokonce vím, že jsem pak ještě nějakou psal, Vláďo, drž se, on psal samozřejmě, protože to ego vlastně to neví, že ta duše, že ta bytost už odchází, že je připravená umřít. A on mi dokonce tenkrát říkal, že už zrušil všechny ty konzultace, přestal vlastně s těma lidma pracovat. Opravdu to, co měl v diáři, ještě poslední konzultaci udělal a pak umřel. Uh-huh. Bylo to zvláštní. No. Takže tohle jsou obrazy. On zároveň vystudoval vlastně malířství a byl to takový, já nevím, v umění, nevím, jak se tomu říká, pro mě to je jako silný tou expresí, jo, nějakým pocitem, který vyzařují ty obrazy. Spíš se mi to zdá jako takový zářiče. Uh-huh. On na mě velmi silno působil, aj keď naživo jsem ho nestretla, ale cítila jsem ho jako nějakou velkou studnicu aj múdrosti, aj nějaké velmi jakoby takej nádherné energie. A vlastně jeho žena, ona potom vydala nějakou knihu, nie? Nevíš, ako sa volá, ak by ľudia chceli si o ňom prečítať? Teďka ti neřeknu z hlavy, jak se ta kniha jmenuje, ale vím, že jsou to věci, které měl někde poznamenaný, anebo Irena je vylovila z paměti a jsou to takový jeho jakoby citáty, jo? Takový věci, který... Čiže on, myslím, že nějakou, na něčem ještě pracoval a nejsem si jistý, jestli to nebylo, že Irena to jako dokončovala vlastně, tu práci. Já jsem sice byl na křtu, ale přiznám se, že jsem tam zachytil jenom to, že je to jako pokus její dodělat to, co ještě on jako nestihnul. Mm-hmm. Ale jak se ta kniha jmenuje, to ti neřeknu. Tak to aspoň je. Víme, že existuje a kdo bude cítit, tak si určitě najde. Pier, my jsme mali asi pred týždňom alebo tak konzultáciu, kde som ťa vlastne poprosila, aby sme sa pozreli na nejakú moju tému v živote. No a keď skončila, tak sme sa vlastne rozprávali o tejto situácii, ktorá práve sa nám deje, všetkým úplne do bodky. Tak vlastne tak vznikla myšlienka, že pohovoriť o tom aj vlastne takto do pléna pre ďalších ľudí. Tak ak by si mohol začať tým, že ako ty sám prežívaš alebo tráviš tieto dni a možno aj ako sám v sebe pracuješ s tým, bo určite aj v tebe sa niečo odohráva, keď k tebe chodia tie informácie alebo obmedzenia, takže ako vlastne to riešiš? Ja sa teda priznám, že když prišla tá druhá vlna, tak mne to fakt trochu zaskočilo, protože jsem, nevím proč, jsem nějak si myslel, že po zkušenosti z té první vlny ti řekně, já nevím, jak jim mám jako říkat. Jo. Já jim pro sebe říkám, půjč mi dráti, no, ale prostě
já to takhle budu říkat, ty prostě půjč mi dráti, jako, který se tam nacpali, že jo, na nějaký posty, ve kterých můžou rozhodovat, což si myslím, že dělá spíš nezodpovědný člověk a proto mě to nemělo překvapit, ale já jsem přece jenom si myslel, že oni po těch zkušenostech už začnou se chovat s trochu větším třeba rozmyslem nebo aspoň malinko víc uvážlivě. Takže mě zaskočila úplná bezduchost toho způsobu, kterým oni zase znovu začali házet číslama a vlastně dezinformovat všechny. Já jsem tím koronavirem potom i prošel, takže jsem přesvědčený o tom, že koronavirus je v podstatě jeden z jemnohmotných až jako na úrovni nevědomí způsobů, kterým sami se sebou komunikujeme. A zdá se mi zvláštní, že to už je dneska vlastně zřetelný, že každý člověk má jiný průběh u toho kontaktu s tím virem. Jsem přesvědčený, že koronavirus je vlastně dokonale spárován s nevědomím a proto ten průběh je u každého jiný, protože každý má k nevědomí vlastně jiný vztah, má s ním jiný zkušenosti, je jinak otevřený nebo zavřený a ono je to vlastně jakási zvláštní sonda vůči teda, řekněme, duševnímu a duchovnímu stavu toho jednotlivého člověka. Takže samozřejmě opomíním to, ani bych to nečekal, že v tom veřejném prostoru, kde jsme, už si dneska nemyslím, že jsme informováni, myslím, že jsme pouze dezinformováni, nezazní jediná věta reflexe, ani sebereflexe, jediná věta, která by směřovala směrem právě k duševnímu stavu, k současnému stavu lidstva na téhle planetě, k tomu, jaký je vlastně náš záměr, jaký je náš osud, jaká je náš karma, o tom, jak naše karma, o tom nikdo vlastně neřekne jediný slovo, jenom se vlastně mluví o tom, jak se máme ochránit před nějakým virem. Jo. Takže mě, když to přišlo po druhý, tak mě to chytlo nepřipravenýho a já jsem se opravdu rozčílil. Asi týden jsem si představoval, že chodím na demonstrace a házím dlažebníma kostkama. A pak jsem si vlastně uvědomil, že jakoby určitý druh téhle práce já jsem odvedl v roce 89 a dneska už na to nemám ani věk a ani vlastně na to nevěřím. Ale myslím si, že lidi, kteří jsou současně ve věku mezi 30 a 40, že oni by měli být tou hybnou akční silou, která teda jako v tomto smyslu dá najevo nějaký nesouhlas teda s tím establishmentem. Takhle to vnímám. Ale jinak vlastně k tomu, co se v současné době odehrává, já bych raději šel teda do té hloubky, do toho, co je vlastně pod tím povrchem. A protože nevím, jestli to lidi jako obecně registrujou, ale já vždycky vnímám, pro mě jsou důležitý ty signály, které jsou evidentní. Jo. To znamená, že třeba před vypuknutím koronaviru, když ono se tomu říká takový ty spiklenecký teorie, tak byly, jako řekněme, že odezva establishmentu na spiklenecký teorie byla výsměch. Zlehčování a výsměch. To jsou takový ty blázínci, kteří za každým rohem vidějí nějaký nebezpečí. Prostě, jo. Vlastně jsou to paranoici, jo, kteří nechápou skutečnou realitu. Ale je zajímavý, že od té doby, co vypuknul ten koronavirus, respektive ta kampaň kolem něj, tak jakmile se objeví někde náznak tady toho, tak už se tomu nikdo neposmívá, ale rovnou se to gumuje. Mě často lidi pošlou odkaz na zajímavý rozhovor a než si na to stihnu kliknout, tak je tam napsaný, toto video bylo odstraněno, protože nesplňuje nějaký podmínky. To znamená, že to je jasná změna v chování establishmentu, která jasně ukazuje na to, že jestliže jsme doteďka žili v koncentračním táboře, jehož stěny a ploty nebyly vidět, byly vlastně neviditelný, podobně jako má ten pes, ten neviditelný obojek, jenom dostane tu ránu, když ho překročí, tak dneska ty zdi začínají vyjíždět z té země, jo? Najednou už jsou jako zřetelný, jsou vidět. A proto i lidi,
kteří jsou méně vnímaví, méně prozíraví, už i oni ty ploty vlastně občas zahlídnou, občas je uvidějí, občas i oni si položí tu otázku, jako co to je, proč to je, proč mám sedět doma, proč je tady lockdown, jako proč je miliony podniků zavíraných, jo? Zatímco jiní lidi sedějí doma, nedělají nic a pobírají 100% peníze. Já nevím, jaký je rozdíl mezi těma lidma. Ani nechci vyvolávat nějaký, jako, že tenhle je na tom líp a tenhle hůř. Já myslím, že to spíš padla kostka, na tomuhle padla šestka a tomuhle padla jednička prostě, jo. Mám dojem. Ale spíš si myslím, že v současné době je zřetelný, že pokud bychom si položili jednoduchou otázku, co ten establishment vlastně chce, respektive establishment je vlastně nástroj, že jo, nějaký. No co to je establishment za slovo? Já si myslím, že je to slovo, které se obecně používá na úrovni jako úřednického aparátu, který je řízený vládou. Jo, v podstatě je to jako něco takového. Není to jenom vláda, ale je to vláda a její mocenský aparát. Mm-hmm. Vojáci, policisti, úředníci, jo, kteří... České slovo? Ne, je to, začalo to být používané, já myslím, někdy kolem 60. let právě ve vztahu, jako když poprvé, že jo, lidi začali si uvědomovat, že jsme vlastně manipulovaní právě tím establishmentem. Možná by to v jistém smyslu mentálním znamenalo střední proud, to znamená jako naprogramovaná mysl a její předsudky. Jo, takhle by se to dalo asi. Ale samozřejmě už to, ten předsudek už se ti neobjeví ve formě nesouhlasu tvýho kolegy u stolu, ale ve formě policisty s obuškem. Jo, v tom si myslím, že je ten rozdíl. No. Ale chtěl jsem říct, že si myslím, že dneska už je leckomu zřejmý, že vlastně pokud je zatím nějaký záměr, jakože asi je, tak jde o to zlikvidovat střední třídu, protože střední třída má tu ohromnou výhodu, že může rozhodovat o sobě relativně svobodně. Takže to vypadá, že to, kam to jako směřuje, ta jedna část právě toho, co ten establishment asi chce, je to, že by rád, aby zrušil střední třídu, to znamená, že vlastně na jedné straně budou už jenom ty bohatý a čím dál bohatší, a na druhé straně už budou jenom ty vazalové, ty otroci, ty chovanci toho koncentračního tábora, který udělají to, co se jim řekne, z důvodu toho, že budou mít strach a z důvodu toho, že nebudou mít žádnou ekonomickou sílu. Bude o nich rozhodováno prostě jako ze zhora vlastně. Řekne se jim, tamhle je fabrika, tam běžte. Případně dokonce to jde ještě tak daleko, že oni už se dneska ozdívá ten takzvaný, oni tomu říkají nepodmíněný příjem, to se mi velice líbí. Jo. On není vůbec nepodmíněný. Oni vás sice zavřou doma, budete v lockdownu a budete mít nepodmíněný příjem, ale on bude podmíněný tím, že se necháte očkovat, tím, že si necháte zavést čip a ten čip rozpozná, jestli jste očkovaný. Takže vlastně jako v tomto smyslu ty zdi, jak říkám, už nejsou neviditelný, už jsou naprosto zřetelný. A myslím, že to právě opravdu rozdělí lidstvo na dva tábory. První budou očipovaný roboti, zmasírovaný androidi s tím establishmentem v mozku, v té hlavě, ty už se ohlídají sami. A pak si myslím, že se, a je to i patrný, objevuje větší a větší množství lidí, kteří se teda probírají, probouzí, kladou si otázky, co se to vlastně děje, proč se to děje. A musím říct, že když já rozmlouvám se svýma klientama, tak 90% z nich vlastně má radost z téhle situace, protože říkají, že se konečně něco děje. Mm-hmm. Že konečně vlastně ten kolos, vybudovaný tady 10 000 let, se začíná hroutit vlastní vahou. My nevíme, co to všechno přinese, ale ten jednotlivec, který už jako vlastně sází spíš na svoje vlastní kompetence, tak ten má radost. I když ví, že bude muset asi být taky odvážnej. No, ja by som chcela pomenovať ešte taký jav, že
že sú ľudia, ktorí sú takí akoby, že v starší, aj v tých starých kódoch, väčšinou takí ako vyhasnutí za tou telkou a tí vlastne sú ako ľahko manipulovateľní, hej, že povie sa, treba ísť na test, tak sa ide na test, hej, že povie, povedali nám, že treba ísť, ideme. Potom sú tí, možno, že aj starší, aj mladí, ktorí akoby nejako vidia, že to je celé nejaké ako hra, hej, aj vlastne v tých, tie rúška, že keď je nejaká konferencia alebo moderátorky v štúdiu a v rúškach sedia dve vedľa seba, že to ako až bije do očí, to divadlo. Tak my máme výhodu, že mezi náma je dosť veľký odstup, že jo? Ty si na Slovensku, ja som tady. To Takže sú ľudia, ktorí ako to teda cítia, že tu dačo ako nehrá. A potom som si všimla, že existuje taká skupina mladých ľudí, ktorí sú veľmi náruživí bojovníci za napríklad za menšiny, ako za tých gejov a lesby, tak bojovali za to LGBT, potom bojovali za vlastne za migráciu masovú, že aké to veľmi ako dobré, aby boli tie masové migrácie. A teraz akoby bojujú za to, za tú poslušnosť tomu štátu a majú brutálnu averziu na tých, ktorí sa napríklad na Slovensku opovážili ísť do ulic vlastne protestovať a vlastne označujú týchto ľudí, že vlastne rozdeľujú spoločnosť a ako, že je tam vlastne taká veľká, že rozmýšľam nad tým, že kde berú tú veľkú dôveru v to, že vlastne tí ujovia politici vedia, čo robia, robia to zodpovedne a robia to pre nás, že ako v tej mladej duši tá, neviem to ani popísať, čo je to za postoj. No, ja bych tomu řekl, že to je ten program. To je ten program, který ten člověk převzal, říká mu pravda, myslí si, že je to reálný obraz o světě a vlastně vůbec ho zatím ještě nenapadlo, že je to sugestce a že on je zhypnotizovaný. On vlastně vůbec nemá, rozumíš, když vlastně, ono je to něčím podobný tomu, když opravdu ten hypnotizér na tom pódiu vezme pána a vsugeruje mu, že ta židle, která stojí vedle něj, je jeho manželka. Všichni se tomu smějeme, že jo, protože my vidíme, že to je židle, ale ten pán s tou židlí mluví jako s manželkou, protože mu to ten hypnotizér vsugeroval. A my jsme vlastně pod touhletou intenzivní hypnózou, k tomu je určený celý školství, který od malička, ale už prostřednictvím zhypnotizovaných rodičů, kteří ty sugestce už říkají svým dětem, tam je to, dejme tomu, spojeno ještě s nějakým porozuměním, velmi osobním vztahem a s nějakou láskou a taky s provázaností rodinou, takže kromě těch zranění a kromě těch traumat, tam přichází ještě něco velmi pozitivního, lidského, ale ve škole už je to prostě, když ten učitel je taky vlastně úředník, on taky často bývá naprogramovaný a věří tomu, co mu říká ten establishment. Takže takhle se ten člověk stává postupně zhypnotizovaným, protože stejně jak to Goebbels fungle byl velmi inteligentní, on věděl, je to jako s reklamou. Když poprvé vidíš reklamu, tak vidíš, jak je blbá. Fakt. Ale když ji vidíš podruhý, už ti tak blbá úplně nepřipadá. Třetí, vypneš jako mozek, že jo? Už ti to tam jenom blíží. A po desátý, už tě to začne zajímat, jako řekneš ti. Možná se pak budu cítit bezpečněji. Prostě napumpujou ten program do mysli toho člověka a on je relativně ještě dost mladý, takže jeho mysl je velmi přístupná, je to taková půda, na který se tomu dobře daří. A myslím si, že když je mu mezi 20-30, že má plný právo na to být zcela zhypnotizován, naprosto věřit sugestím, který přejal jako pravdu a dokonce za ně bojovat. Takže ho ani nenapadne, že jako, ať je to lesba, gay, vrah, politik, bezdomovec, je primárně původně lidskou bytostí, kterou on tam nevnímá, protože pro něj to není žádná lidská bytost, pro něj to je buď nepřítel, nebo odpad,
Nebo naopak, je to jeho spojenec, takže musíme spolu teď jít a křičet prostě nějaký hesla, kterým právě věříme, že jo, nebo je chceme nějak prosadit. Já si myslím, že se to děje proto, a vůbec by mě nenapadlo tyhle lidi nějak jako mít jim to za zlý. Spíš bych se obával lidí, kterým už je třeba 50 a pořád ještě tomu věří. Jo, protože to vypadá, že ta realita k ním jako nedotekla. Jo. Já, protože jsem psycholog a hlubinný analytik, tak jsem přesvědčený, že skutečná realita k nám proudí spíše skrze naše sny. Ne skrze naše bdělý vědomí, který je velmi, velmi nespolehlivý, protože je právě velmi snadno ovlivnitelný a je v něm to ego a ten egoismus a jakýsi záměry pudový prostě přežít, že jo, a nějak jako se tady uplatnit, zatímco ta duše klade úplně jiné otázky. A když je člověku 50 a pořád ještě tyhle otázky k němu nedotekly a ještě si nepoložil právě ty otázky, které mu klade duše, pak je to pro mě napováženo. Mm-hmm. Tady těm bych nechal, ať se vyblbnou. Jako. Mm-hmm. No myslím, že je tam aj velmi důležitý akoby faktor strachu, a že vlastne tí ľudia ako keby možno ešte nespoznali čaro toho s tým strachom popracovať. Lebo ja som vlastne si všímala už pri prvej vlne akoby svoje pochody. A veľmi je to podobné, ako si popísal s tou reklamou, že najprv som si hovorila, testovať sa nejdem v žiadnom prípade. Bolo mi to jasné, že je to tá hra. A potom začali pritláčať, že čo všetko nemôžeš, keď vlastne sa akoby nejdeš otestovať. A potom začali vlastne stláčať tie gombíky, že čoho ja sa bojím, že napríklad môj syn sa nebude môcť stretávať s kamarátmi, bude doma sedieť na zadku, lebo nebude mať test, hej, že ako keby, nie je to jedno, ja mám dosť kamarátov netestovaných, ale vlastne on má iných. Čiže ako keby, kde už boli tie moje miesta strachu, tak som si zrazu začala akoby hovoriť, že vlastne v pohode, že vlastne tak sa dáme zatestovať. A chvíľu som s tým bola, že dobre. A potom vlastne prišla informácia, že no dobre, teraz nám to prejde, však pôjdeme sa zatestovať. A potom príde o chvíľu, že to isté, len už sa dá aj zaočkovať. Hej. A vtedy si hovorím, že ups, že kde až som ochotná ja zájsť akoby proti sebe z toho strachu, že bude niečo buď mne alebo mojim milovaným kvôli môjmu rozhodnutiu obmedzené. A potom, kde vlastne, že tá moja hlava akoby začína obhajovať akoby to, čo chce po mne to očkovanie, že hej, hej, že keď som vlastne to s niekým konzultovala, s niekým, kto vlastne povedal, že v pohode očkovanie, a ja, že ty fakt by si šiel na to očkovanie, no a nechám polku sveta vymrieť? Hej? Tak radšej sa nám zaočkovať. Áno, ale to je krásne, popisuješ to, jakým spôsobom ta manipulace vlastne probíhá. A mne k tomu napadá jenom jediná vec, že já jsem se vlastně naučil, a možná je to určitý, možná danajský dar toho, že jsem vyrostl v komunismu, prostě nevěřit. Já jsem věděl, že když někdo v televizi přichází a něco mi jako vykládá, že to je lež. Že to prostě ne, že to není tak. On chce, abych já si myslel to, co si myslí on. Abych zapomněl na svoje pocity, abych zapomněl na svoje vlastní naladění, který mám směrem k Bohu. On mi říká, ne, tvoje intuice není jako zdravá. Můj názor je lepší než tvoje intuice. A proto vlastně ve mně tady ten typ, když mě něco říká nějaký, když mi někdo říká, vědci zase zjistili. Jo. Já se musím ptát, jak to ty vědci zjistili? Jak zjistili tohle nebo ono? Když moje zkušenost vypovídá o něčem jiným. Jako terapeut vidím člověka, který trpí rakovinou a už jsem schopný jaksi rozpoznat povahu tohoto člověka. A vidím jinýho člověka, který tou rakovinou netrpí. A vidím, že jejich povahy jsou odlišný. A vidím i v čem. Ale tím se ten doktor nebude zabývat. On bude mluvit o nějakých buňkách, o nějakým bujení prostě, protože on tomu věří. Já když mu budu vykládat
o tom, že si ten člověk tu nemoc přivolává sám, tak on mi jako doktor řekne, víte co, já si to klidně třeba i můžu myslet taky. Ale jak mám potom takovýho člověka léčit těmito prostředky? Musel bych tomu přestat věřit, že jo? Ale protože tomu věří, tak to dělá. Ale já věřím něčemu jinému. Nevěřím tomu, že virus přišel jen tak. Věřím tomu, že jsme si ho přivolali. A když se dostávám hlouběji, jo, proto já jsem to úplně přestal sledovat vlastně, celou tu masáž. Jo, protože přesně z důvodu, který tady popisuješ. Ona se ti zakousne takovým nejdřív drobným háčkem, jakoby nenápadným, jo, jenom tak si řekneš, jasně, já přece nic takového dělat nebudu. Ale pak najednou se dozvíš. V Austrálii prý už připravujou legislativu takovou, že když rodiče nebudou chtít, aby jejich děti byly očkovaný, že jim je stát třeba odebere. Jo, tady taky řeknou, oni předpokládají, že až dají vakcínu, tak vystrašený lidi budou stát fronty na vakcínu, jako předtím stáli na ty testy. Že jo? Ale co když se to nestane? Oni počítají i s touhle variantou a tak řeknou, tak to dáme povinný. Prostě. Mě by to fakt zajímalo. Jednou se pamatuju, když míň a míň lidí chodilo k volbám, taky začali uvažovat o tom, že by byla povinná účast u voleb. Jo, oni vlastně pracují takhle. Oni ti potřebují nasadit do hlavy brouka, jak to říká někde, nejlíp to říká Schopenhauer. Ty můžeš mít tunu přesvědčení a velmi dobrých a kvalitních přesvědčení, živých, v souladu s realitou, tvojí realitou, ale oni zatlačí na tvojí vůli. To znamená, že ti řeknou, ano, drž se svého přesvědčení, ale v tom případě už nemůžeš být zaměstnanec našeho podniku. Takže běž na tu ulici, sedni si tam ke klobouku, čekej, jestli ti tam někdo dá 20 korun, ale drž se svého přesvědčení. To je to, že zatlačili na tvoji vůli. Jo. A Schopenhauer to říká tak, že gram vůle váží víc než tuna přesvědčení. Potom si to člověk, my tomu říkáme, jde tlustý do tenkýho, že jo? Jo, jako, že člověk musí vlastně jako zaplatit za své přesvědčení, tu daň. Daň nepohodlí, daň odmítnutí, jo, daň vyobcování, to všechno vlastně je to, co vyvolává v člověku ten strach. No. A já vlastně, když jako zvažuju si svůj postoj k těmhle věcem, tak zjišťuju, že jako měl jsem rád vždycky toho Sokrata, jo, který říká, víte co, pro mě je nejpodstatnější, když rozmlouvám s nějakým člověkem, ať už je to vědec, nebo politik, nebo policista, jestli ví, co dělá. A pokud docházím k takovému dojmu, že ten člověk neví, co dělá, pak nemám jediný důvod ho brát vážně. Navíc, chtěl bych říct ještě jednu věc, která se mi zdá velmi podstatná. My opravdu žijeme ve zlomové době, kdy se nasčítal omyl lidský, trvající možná 15, možná 20 tisíc let, kdy jsme začali vlastně přetvářet to prostředí ve svůj prospěch, tak jak se to nám hodí, aniž bychom brali v potaz další bratry a sestry, hmyz, zvířata, vodu, vzduch. Jo, to všechno se nám vlastně teďka vrací a my žijeme v době, kdy je naprosto zřetelné, že už nemůžeme pokračovat dál tím způsobem, kterým se to dělo dosud. A mě říkal jeden můj kamarád, když uvažoval o tom, co se to vlastně teďka děje s tím koronavirem, tak se mi líbila jeho věta. On řekl, možná tam někdo nahoře zatáhl za ruční brzdu nebo za záchranou brzdu. Jo? Možná je to způsob, kterým jako rozhodíte vlastně všechno a škatule hejbejte se a ono se to pak někde zase třeba urovná, jo? Jako nějak nově a nějak jinak. Ale já jsem prostě přesvědčený o tom, že jako lidé, ať už jsme jednotlivci anebo nějaký druh skupin, lidstva třeba, jsme na prahu ohromné změny, kterou já už vidím roky ve snech svých klientů. A je tam jasně naznačená, ukázaná, manifestovaná. V tom smyslu, že už nemůžeme dál na téhle planetě žít jako její majitelé, jako její dobyvatelé, jako ti, kteří kontrolují nakonec snad i chod buněk. Možná budeme nakonec kontrolovat kvarky a elektrony a říkat jim, jak se mají točit.
to už dál vlastně není možno. Jo, tento omyl o lidské nadřazenosti ostatním druhům je prostě určen k zániku. Takhle to vnímám já celou tu situaci. A i ty moji klienti, když chodí, tak to je ten důvod té radosti. Jo? Protože říkají, snad ještě my zažijeme v našem životě moment, kdy tento celý nesmysl se prostě rozpadne. Nebo se rozpadá. Jo? Takže tam někam se obracím já, když hledám ten smysl téhle situace. Nech sa stane, nech to môžeme zažiť. Ako to vlastne dopadlo? Ako to vlastne dopadlo s tým komunizmom? Lebo v podstate to bolo vtedy veľmi podobné. Ano. Vlastne tí, čo sa rýchlo prispôsobili, tak si vlastne žili poklidnú ružový komunizmus. A vlastne tí, ktorí ako mali nejaké námietky voči obmedzeniam, či už informačným, alebo voči tej slobode cestovania, alebo vlastne šírenia myšlienok, hudby, čohokoľvek, tak tí vlastne zažívali až peklo, dá sa povedať. No vlastne teraz sa to akoby opakuje. A moja otázka je, že ako to vlastne dopadlo vtedy s tým komunizmom? Sa to tak dáko rozpustilo? Ono je vlastne zajímavý, že existuje něco, čemu říkáme blud. Psychologicky blud. Blud je něco, sama do sebe zacyklená představa může nabít až síly přesvědčení, víry, ale nemusí mít žádný kontakt s realitou. To byl typický příklad komunismu, který byl vlastně původně velmi zajímavou utopií. Velice zajímavá utopie. Utopie vlastně znamená, je odvozená od slova utopos, což znamená místo, které neexistuje na této planetě. Utopie jsou velmi zajímavé, pokud se nepokoušíme prosadit je jako místo, které existuje. A to přesně udělal komunismus. Jo? Jako on vlastně vytvořil a manifestoval určitý druh utopie, přesvědčení, když bych to řekl jako tak jako komunisticky, že tedy všechno patří všem a všichni jsme ty soudruzi, ale úplně zapomněl na realitu lidský duše a taky na realitu lidský ekonomie. Protože já si myslím, že on, jakože, a pak se teda prosazovala ta ideologie, jo? To bylo stejné jako ve fašismu, stejně jako v každý jiný totalitě. Prostě je tady nějaká myšlenka, manifestovala se třeba heslem se Sovětským svazem na věčné časy, jenže přišel nějaký člověk a připojil k tomu se Sovětským svazem na věčné časy, ale ani o den déle. A to je ten element, se kterým oni nepočítali. To je ten element toho, že ten jednotlivec, ten člověk, má taky svoji inteligenci a vytvoří si na to svůj názor. Proto skončil komunismus. Jo, protože kdyby bylo možné napumpovat komunistické přesvědčení všem lidem do hlavy, tak by komunismus nikdy neskončil, protože by skvěle fungoval. Ale byl v rozporu s realitou. Byl v rozporu se skutečností. A protože ten rozpor narůstal, tak jako u každého bludu, takže ten, kdo podlehl bludu, tak nakonec skončí vlastně v blázinci, anebo s tak nápadně odlišným chováním, že je nepřijatelný vlastně jako ve společnosti, tak tady se blud podařilo, že ho, prosadit a nějakou dobu to dobře fungovalo, protože násilím, když to nejde násilím, jde to ještě větším násilím, ale já si myslím, že komunismus skončil ekonomicky, jo, protože nebyl schopný vlastně jako ustát svoji životaschopnost ekonomickou. Proto si myslím, že skončil. To je teda, já nejsem ekonom, ale jsem o tom přesvědčený, že takhle to bylo. A potom to padlo i jako ve smyslu, že co můžete dělat, no, můžeme tomu věřit dál, ale ono už to nějak jako nic neznamená. A chtěl bych říct v této současnosti, protože vždycky ta přesvědčení, jak bych řekl, mají určitý svůj, určitý teritorium, jo, určitou kompetentnost, platnost, určitou šíři, ve které se vlastně nacházejí, to znamená i hloubku, ve které člověka postihujou. A myslím, že lidstvo v současné době právě už naráží, tak jako ty komunisti narazili na neudržitelnost tohodle bludu.
tak my narážíme na neudržitelnost toho bludu o nadřazenosti lidské rasy. To je blud. Jo, ale kdo to pojmenovává jako blud? Když o tom budeš mluvit s mnoha lidma, tak oni ti řeknou, ale počkej, ty zapomínáš na to, že lidi přece mají jako vyšší inteligenci a mají vyšší schopnosti a jsou jako opravdu nadřazeni ostatním jako bytostem. Ale k tomu by člověk musel říct, jo, stará Čína, která ještě se řídila moudrostí, tak řekla, že král není ten, jehož hlava jde nejvýš. Kdo se vypne nejvýš. Král je ten, kdo se umí sklonit nejhlouběji. To je král. A to se budeme teď učit jako lidi. Sklonit se před svými bratry. Před tím virem. Je to taky náš bratr. A přináší nám velmi dobrou zprávu. Možná nám říká, že nejsme ve vesmíru sami. To by bylo, keby jsme toto zažili. No, kdybychom si to uvědomili, že tady máme bratry a sestry a rodiče, tak. Matku zem a velkýho ducha. A že bychom znovu je začali brát vážně. Mně to trošku aj připomíná, že keď sa vlastně akoby kolonizovalo, sa začal taký kruh, ktorý by sa teoreticky teraz mohol skončiť, že či už dajde na Haiti, alebo vlastne Indiáni klasicky, vlastne ešte v Amerike, ktorá sa predtým teda neviem, ako volala. No každopádne, tam bol ten systém, že človek bol vlastne v súlade s tou prírodou a vlastne tá intuícia bola akoby ten základ, že každý má to vlastné vnútorné vedenie a že vie, čo je pre ňoho dobré, čo má zjesť, čo, kedy, ako má zomrieť, čo má loviť, proste, že ten vnútorný kompas, že sme boli úplne v súlade, hej, so živlami, s počasím, so zvieratami. A teraz prišiel ten Európan, ktorý mal ten patent, hej, doniesol tam svojho boha a možno nejakú vedu a nejaké už umelé jedlá a nejaké... Blud. Ja bych to zjednodušil. Prinesol tam svoj blud. Priniesol, ale možno, že veril, že to je civilizácia, hej, veril svojmu bludu, že nesie civilizáciu a zachráni tých spochabetých malých indiánikov, hej, a tá pasáž, ako vlastne strihajú tým malým indiánom vlasy, ako ich obliekli do rovnošaty a pozavierali do tried na stoličky, akože to asi vždy mi bude trhať srdce, hej, čiže takto vlastne z nás vymýtili tú prirodzenosť, tú živosť toho ducha a v podstate sa to aj teraz robí, hej, len to už nie je tak vidno, tiež posadíme tie deti do tých stoličiek drevených a odpájame. Vlastne tá škola je geniálne vymyslená, ako odpojiť človeka od intuície a presunúť to vedenie stade sem. Ano. A tá škola neustále ťa presvieča, že čo cítiš a čo vlastne ide z teba, že to ti netreba v živote, toto ti treba. No a to vlastne teraz dopad, ako keby vyvrcholilo k tomu, že my sme to síce niesli tam, ale vlastne to zažívame, že naši politici to pachajú na nás, že oni rozhodujú, že mňa chcú chrániť pred koronavírom, hej, a že ja neviem, čo mám robiť, tak oni mi povedia, že čo mám robiť, hej. Čiže ako si vyžierame to, my tu Európania, čo sme vlastne robili iným, tak ako keby, že sa ten kruh uzaviera karmicky, že teraz si to vlastne máme možnosť akoby vyskúšať. No a teraz je otázka, že či to budeme musieť zájsť ako s tým komunizmom, že to budeme možno musieť žiť nejakých 20 rokov, kým ako sa rozplynie ten blúd, ako si hovoril o komunizme, alebo že či to môžeme pochopiť už hneď a nemusí to akoby ani nastať. No ono je to vlastně podobný, jako když si člověk uvědomí nebo narazí na ten blud, jo, nebo narazí na scestný přesvědčení, narazí na to, mně se včera moc líbilo, říkala mi jedna taková dáma, že si teď teprve uvědomila, že celý život pohrdá muži. Že to je prostě její, jako, jak bych to řekl, je to přesvědčení, jo, je to taky nějaký určitý blud. Bylo zajímavé, že když prý o tom mluvila se svojí dlouholetou přítelkyní, tak jí řekla, představ si, na co jsem přišla. Jí to řekla, že jo, a ona řekla, a to ty nevíš? Vždyť to je zcela evidentní.
A teď si představme, že člověk by snad možná hovořil s nějakým zvířetem a řekl by mu, představ si, začíná mít takový dojem, že my se tady chováme spíše jako zloději, vrazi a dobyvatelé. A ten medvěd by řekl, a na to si přišel teprve teď, my to pociťujeme už několik tisíc let. Ale potom by se mohli oba zaradovat, protože to, že na to ten člověk přišel, je samozřejmě ohromná věc, jenom bude muset ještě jakoby rozplést všechny uzly, který zapletl skrze to, že, když bych řekl ten příklad, který může vypadat jako banálně, ale není vůbec banální, že teda pohrdám muži, kde se to vzalo, kdy jsem začala pohrdat sama sebou, abych toto pohrdání potom přenesla na muže. To znamená, kde se ten člověk cítil tak méně cenný, aby musel začít vládnout a ovládat a kontrolovat, proč mu vadí, že duch si vane kudy chce, co s tím má vlastně za problém. A tyhle ty uzly, myslím si, že jsme v nich jakoby až po krk, možná až prostě, že jsme, že jestli nám kouká aspoň ta hlava, díky Bohu, to možná, že je v nich někdo utopený, že ani ta hlava mu nekouká, že je úplně ponořený vevnitř, ve všech těch uzlech. Jo, můžeme tomu říkat třeba civilizace, můžeme tomu říkat třeba kultura, můžeme tomu říkat třeba náboženství, ale je to ohromný systém přesvědčení, který nezmizí lusknutím prstu. Jo? Nezmizí tím, že jsme si teď uvědomili, aha, my se tady chováme vlastně děsně. Pak okamžitě ti na to někdo řekne, takže co, všechno teďka zboříme a uděláme si TP? Nebo dokonce skvělý argument je, takže se vraťme zpátky na stromy. Budeme zase skákat po těch větvích. Jako, vždyť jsme byli tak šťastní přece, v tak souladu. Jo? Okamžitě to začne někdo se směšňovat. Svým způsobem, mně se vždycky zdá, že Indiáni byli velmi moudrý v tom, že když hledali opravdu konsenzus a dohodu, tak skutečně musela být, museli všichni se připojit. I ti, kteří se třeba posmívají, jo? I ti, kteří mají jiný přesvědčení, protože vždycky hledáte konsenzus na vyšším stupni a potřebujeme se na ten vyšší stupeň dostat. Jo? To znamená, já jsem takovej v tomhle asi dost naivní člověk a mně by se nejvíc líbilo, kdyby teď bylo možné se sejít s majiteli planety, zeptat se jich, jestli jsou šťastní, když teda ovládají svět. Bohužel je možný, že jsou tak omezení, že opravdu šťastní jsou, když mají iluzi, že mají věci pod kontrolou. Je to fakt dost možný, protože hodně psychicky nemocných lidí vlastně něco jako štěstí prožívá, dokud jim něco neskříží jejich vůli, že jo, jejich plány. Pak naopak prožívají ohromný neštěstí a hledají zase nějaký jiný řešení. Takže myslím, že tady v současné době uvažovat o nějakém konsenzu, že bychom my tady na té planetě si jako řekli, pojďme hledat společné řešení. V tomhletom, myslím, že od toho jsme teď ještě hodně daleko. Nevím, jak daleko, jestli desítky, stovky nebo tisíce let. Já nevím. Jo. Ale rozhodně si nedovedu představit, že bychom za měsíc jako nás pozvali do OSN a řekli, helejte se, poslouchali jsme vaši debatu, je dost zajímavá. Nechtěli byste nám trošku otevřít oči? Víte, my jsme takový už moc úřednický a sice máme dobrý platy, ale zdá se nám, že naše přesvědčení jsou trochu zcestná. Myslím, že to se nestane. Takže já jsem si dospěl nakonec k takový jednoduchý definici, že ten problém je sice kolektivní, vzniknul společně, byl vytvořen společnou nevědomostí, ale řešit ho může člověk asi jenom individuálně. On sám se musí rozhodnout, čemu bude věnovat pozornost, čemu bude věnovat energii, co podpoří, co nepodpoří, co ho ještě zajímá, co ho ještě drží vlastně v té hře a co už ho opravdu nezajímá, k čemu se už vlastně vracet nechce. A možná
že díky tady tomuhle tomu tý vnitřní poctivý práci na novém typu odpovědnosti a novém typu pokory se pak opravdu jako, nevím, budete v tom obchodě, budete čekat, až na vás přijde řada, až vám dají vašich 15 metrů čtverečních, bude tam stát prostě 20 zmrzlejch lidí v rouškách a ty tam třeba budeš stát a najednou ti to přestane líst na nervy, najednou si uvědomíš, jak je to směšný vlastně, jak je to i jako v jistém smyslu komický. A najednou zjistíš, že oči nějakého jiného člověka v té roušce se taky smějou a bude to ten divný zážitek, při kterým si řekneš, aha, tak nejsem sama, kdo to tady vidí vlastně. Jo? A možná, že to jsou ty malinký, drobný věci, které ale pak tvoří tu naší realitu, kde ti tvoříme společně. Takhle bych to nějak, jako víš, z těch velkých obrazů, o kterých jsme mluvili, bych se zase vrátil zpátky jako do té kuchyně a do toho obýváku, kde to nakonec člověk musí řešit naprosto prakticky, že jo? Tak. Ale mám takovou zprávu, která může být třeba pro někoho ještě docela dobrá. Mám kamaráda, který googluje hodně se stvořitelem a stvořitel, který jako hodně mluvil o tom, že by to s tím nejradši tak jako zamíchal a nejradši by jako půlku lidí strčil někam do bláta prostě na té planetě. Tak najednou jako změnil trochu tón a říká, víte co, já to nechám asi na vás, říká ten stvořitel. A on říká, počkej, teď ještě před chvílí jsme se bavili o tom, že tady jako budeš jako docela energicky jako vystupovat. Jako. A on říká, víš co, mě to nějak, já jsem se nad tím fakt zamyslel a vy jste dost starý druh na to, abyste si s tím poradili sami. Konec konců, sami jste si tu kaši uvařili, tak si ji taky sami sněste. Že? A pak teda ti musím říct, že mě tam úplně dostal jeden moment, protože ten kamarád, který s ním rozmlouvá, tak říkal, hele, proč tak najednou měníš tón? A stvořitel říká, víš, nedávno jsem procitl a uvědomil jsem si, uviděl jsem vedle mě taková jako, no mám holku, říká ten stvořitel, mám holku. Fakt? No a nejen tak leda, jako víš, jako je to fakt partnerská bytost, skutečně jako po všech stránkách, jako je to fakt síla a mezi náma ta výměna mě teď zajímá jako daleko víc, než tam u vás na té planetě. Vyřešiš si to tam sami a on mu pak říká, a ta holka má nějaký jméno? A ten stvořitel řekl, jo, prozřetelnost. A musím si říct, že to úplně nadchlo. Víš, jako v tom to právě je. My chci se vrátit k té nejpodstatnější věci. Budeme si muset uvědomit, že svůj svět tvoříme my. A to jednak každý sám ten svůj. A jestli je v něm šťastný nebo nešťastný, jestli mu připadá prázdný anebo plný, může s tím dělat něco jenom on. Má to plně ve svých rukou. A když svůj svět budu tvořit tak, že se mi v něm žije dobře a baví mě to na světě, pak je možný, že si všimnu, že i nějaký jiný člověk někde taky takhle dobře žije. A nenechá si to vlastně jako vzít. Likvidovat, přesně tak. Ani si to nenechá vzít a ani si to nenechá likvidovat. Protože ví, že on to má ve svých rukou, dobře, možná za to bude muset zaplatit. V tuhle chvíli je to možný. Ale možná, že bychom si taky díky tomu koronaviru mohli položit tu otázku, jestli je dobrý živořit a přežívat jako nějaký červ zalezlej v hlíně a v blátě, anebo jestli je lepší umřít na svých vlastních nohách. Protože možná si fakt někdo myslí, že jde o to přežít za každou cenu. A pak třeba zjistí, že sice přežil, ale ztratil duši. A možná, že někdo jiný prostě v klidu umře, protože nepřistoupí
na ten diktát. Ale prostě naopak tu duši získá. Jo? Tu duši tím naopak získá. On ji nestratí. On ji tím získá. A to jsou otázky, které si podle mě teďka mnoho lidí klade. Aspoň jako vidím to ve své práci. No. Naši duši. Ano. No, presne to vidím tiež, že akoby to umenie je nenechať si ukradnúť tú každodennosť našu, tie naše chvíle a zároveň ale nebyť akoby v tej slepote, že vlastne si žijem ďalej a vlastne nechcem vidieť to, čo je okolo. Takže ako je to také, ako keby, že stále prichádzajú tie nové prenastavenia, že aj ako keby od štátu sú stále nové nastavenia, akoby ten informačný chaos teraz a furt niečo príde, čo nás akoby vyťahne a my sa tak presne pohorkáme, jak si hovoril, že sa pohorkajú tie krabičky a sa tak preusporiadáme a zase si kus žijeme tú svoju frekvenciu. A že naozaj, ako si povedal, že vlastne ten koronavírus je vlastne spojený s tým našim nevedomím, čiže ako keby pre nás. A že preto vlastne tak individuálne pôsobí na každého, že každému tam to uprace, čo vlastne akoby potrebuje. Tak ja tiež sa akoby som sa nastavila jedného dňa, že do dôvery, lebo ma vlastne veľmi vyčerpávalo akoby tá zodpovednosť za to, že musím prebudiť čo najviac ľudí, aby nás bolo dosť, aby sme podali akoby nie tomuto systému. Tak som sa potom akoby musela prenastaviť a ako keby dať do tej dôvery, že keď budem v tej každodennosti sa starať o seba a o svoj okruh, najlepšie ako viem, takže to stačí a že vlastne nenesiem akoby zodpovednosť za celé ľudstvo, že môžem vlastne prežiť ten život krásne napriek tomu, nech sa tam akoby vonku deje čokoľvek. Přesně tak. Přesně tak. A opravdu člověk je, jako jednotlivec skutečně nenese zodpovědnost za celé lidstvo. Já si to vždycky představuju tak, že až právě předstoupíme před tu prozřetelnost, tak možná nám budou položeny některé otázky, které jsme si sami během života neuměli položit. Z důvodu svého egoismu, jo, z důvodu svého nějakého zaslepení a možná přílišného přesvědčení o nějakých pravdách. Možná, že ta prozřetelnost se nás zeptá. A zeptá se, tak opravdu nesoucítíš s androidy? Ty řekneš, no co pak androidi soucítí se mnou? A prozřetelnost řekne, na to se zeptám androidů. Neboj se, teď se ptám tebe. Nesoucítíš s jejich nízkou vibrací. Ty si nepamatuješ, jaký to bylo, když jsi se cítil ponížený a rezignovaný? Ty si to ještě nevybavuješ? Nebo už jsi na to zapomněl, že jsi prošel touhle fází taky? A ty nemáš soucítění s touto fází? A ty si myslíš, ty jsi skočil snad ze studu rovnou do humoru? Asi ne. Asi si prošel mnoha dalšími stupni, že? Se vás zeptá ta prozřetelnost. A tak teda myslíš si, že nikdo nemá nárok na svůj stav, ve kterým se pohybuje? A jak říkám, znovu se vracím k těm jednoduchým věcem, jo? K tomu, že každý na této planetě má plné právo na duchovní vývoj, na kterým se nachází. Problémy začínají samozřejmě přesně v ten moment, kdy ten, kdo je na hodně nízké vibraci, se pokouší někoho, kdo je na ty vyšší vibraci, prostě stáhnout dolů, ale on to nedělá proto, jak bych řekl, ze zlýho úmyslu. On to dělá proto, že ten, kdo je na té vyšší vibraci, prostě odmítá převibrovat k tomuto, který je opravdu v tom studu. Je v tom ponížení, je v té píše.
On žije prostě jako pyšnej člověk. A já se na něj neumím přeladit. Neumím mu říct, že taky znám ten stav, že jsem taky tímto stavem prošel a prožil jsem se ho. A budu mu říkat, pícha, to je hrozná věc. Hrozná. To byste měl překonat. Ne. Já rozumím tomu stavu, ve kterém ten člověk je. A chápu, že naprosto věří tomu, o čem je přesvědčen. A když se na něj přeladím, tak možná on nebude muset páchat to násilí. Jo, protože zmizí to napětí. Proč bych se na něj nepřeladil? Teď já mu můžu rozumět. On nemůže rozumět mě, že jo? Protože některý levely prostě nezná. Ale jedna a jedna, to si ještě můžu vzpomenout. No, to tak je, že čím jsme si prešli, tak tých vlastně lidí víme pochopit a právě to, že nevíme pochopit to, co ještě je před nami. A největší haus je, že keď si mi někdo něco ukazuje, čo je odo mňa akoby ešte vyššie, a já to pomenujem něčím, na čo sa mi to podobá tu dole. Ano. A já vím, čo mi hovorí, že já viem, budem ho presviečať, ale ono sa to len podobá. A vlastně vďaka tomu môjmu egu, že já ho budem presviečať, že nie, já už to poznám, tak sa vlastně ochodobňujem o tu perlu, kterou mi vlastně on ako hádže dole, no. Ano. A myslím si, že pokud on opravdu je na té úrovni, tak nemůže mít problém jít tam k tobě a klidně říct, ano, je to přesně tak, jak to říkáš. Já si vždycky vybavuju prostě jednoho génia, který tady žil a měl jsem to štěstí, že jsem ho potkal osobně, jmenoval se Ewald Schorm. Projevoval úžasnou pokoru ten člověk a mě jednou vyprávěl chlapík, že u něj byl, on byl filmový režisér, jo, takže vlastně jako v kultuře a v umění se skvěle pohyboval. A mě vyprávěl kamarád, že napsal povídku a protože tady ten Ewald Schorm pro něj byl takový mistr, tak mu šel jako přečíst tu svoji povídku, co na to řekne mistr. A on mu ji četl a mistr říkal jenom, skvěle, kamaráde. No tohle je bezvadný. Ano. Díky. Výborně, kamaráde. A on si potom sednul do metra, když od něj odjížděl, byl nadšený mistr, přijal moji povídku. Sednul do metra a podíval se na ten text. A zjistil, že polovina toho textu jeho vlastní rukou je přeškrtaná a přepsaná. A ten Ewald neříkal nic jiného, než výborně, výborně, kamaráde. Úžasný, skvělá myšlenka. Rozumíš? Mm-mm. On vlastně, já si myslím, že ten Ewald udělal to, že mu neříkal, co to tam píšeš za blbosti. Jo. Nic z toho mu neřekl. On převibroval ze svý úrovně k němu a byl tam s ním jenom přítomen. Naladil se na něj a tím zmizelo jakýkoliv napětí. Ale na té vyšší úrovni, kterou on obýval, samozřejmě ta tam byla taky přítomná. A proto tenhle ten chlapík mu četl tu věc, vůbec si nevšiml, že to přepisuje. Vůbec si nevšiml, že to sám škrtá a přepisuje, jo? Že tam je vlastně jako ten jiný druh už toho pohledu. Řekněme ten vyšší. Protože se na něj on díky tomu mohl naladit. Mm-hmm. Chápem. A proto vlastně, když se potom probral, že jo, řekněme z toho stavu, ve kterém byl, protože sám v něm nebyl, že jo, tak potom viděl stopy toho stavu na tom papíru. Viděl jako, tak já sám jsem to tady přeškrtal, sám jsem to přepsal a je to fakt mnohem lepší. Mm-hmm. Proto vlastně jakoby já jsem vždycky byl zastánce dialogu, protože otevřený, volný a svobodný dialog není jako ještě tím řešením, ale je tou cestou.
je cestou k tomu řešení. A pokud jsem schopný otevřenýho, svobodného dialogu, ve kterém není přítomen strach, tak otevírám cestu té možnosti se fakt nějak domluvit. Tak. Takže vraťme se k tomu. A preto je to veľmi podozrivé v tej vláde. Áno. Preto mi to príde v tej vláde. Áno, áno. Teďka nám to trochu tady... Ale počkej, ještě teďka má... Zase nám to odbije. Teď jich bude 11. Já jsem chtěl právě ve svém domě, protože je to moderně nově postavený dům, tak jsem chtěl něco jako starýho, víš, něco, co mě spojí vlastně s nějakýma kořenama. Tyhle hodiny jsou starý skoro 100 let, jo? No vlastně už tak jako zhruba 100 let, takže za ně mám fakt radost. Ale chci se vrátit... Ano. Chci se vrátit přesně k této otázce, protože mě se zdá nejpodstatnější. My jsme tím začali, že, jo? Že se rozděluje společnost, že to napětí eskaluje a samozřejmě vyvolává někdy velmi nepříjemný vlastně situace, plný agresivity a i vlastně manipulace. A teď si myslím, že jsme trochu nabídli tu možnost, jak teda reálně to napětí vlastně snížit. A možná, že bychom si i mohli vlastně uvědomit, že tam, kde to napětí je přítomno, tak opravdu je to konfrontace, není to komunikace, není to dialog, je to manipulace. Mm-hmm. A jako takovou je vždy možno ji opustit. A vždy je možno nasadit vlastně ten mistrovský způsob uvolnění toho napětí. Ten člověk se uklidní, když mu řeknu, ale já rozumím tvýmu postoji, já tvýmu názoru rozumím. Mě by jenom zajímalo, jestli bychom mohli mluvit i o tom mým přesvědčení. Jo? Vlastně takhle by to mohlo docela dobře fungovat. Kolik vlastně máme na ten rozhovor času? Můžeme ještě chvíli, že nám tu pekné ľudia píšu, že sa im páči to vysielanie a mám tu aj zo pár otázok. Uh-huh. Ale presne to som chcela povedať, že vlastne, čo si teraz povedal, že z tej vlády sa dá čítať, že je tam vlastne nejaký tlak, aspoň my to dosť vnímame na tom našom premiérovi, že je veľmi jasne cítiť, že vlastne nie je pripravený na dialog a že vôbec tam nejde o to, ako vypočuť, že ako to tí ľudia majú, a nastaví to, či už práve pri riešení nejaké teda pandémie, v ktorú predpokladám, že on v ňu verí, alebo že sú ľudia, ktorí v ňu veria, tak nie je tam vlastne ten dialog hľadať, že ako to vlastne tí ľudia majú a že poďme hľadať riešenia tak, aby každý sa cítil akoby rešpektovaný v tých svojich právach základných, hej. No a vlastne práve z toho, že je tam taký obrovský tlak rýchlo tých ľudí natlačiť do niečoho, tak je cítiť, že ako keby za ním niekto ešte stojí, kto veľmi akoby tlačí na neho. Hej? Alebo je vidno akoby z iných politických strán, ktoré práve nie sú pri moci, ktorí nemajú ten tlak, oni naozaj prinášajú riešenia, ktoré by zahrňovali aj tých ľudí, ktorí úplne žijú tou pandémiou, chcú sa chrániť a zároveň pre tých ľudí, ktorí sú ako keby sú s tým v poriadku a chcú si riešiť práve tú imunitu a chcú si to vlastne ako keby riešiť v súlade so sebou. Takže vlastne to je podozrivé na tej vláde práve to, že vlastne to veľmi jednostranné a poďme to rýchlo všetko, ako keby ho až tlačili nejaké termíny, že dokedy on vlastne rýchlo musí ako tú spoločnosť zaočkovať a vlastne splniť to poslanie, za ktorým tam je vlastne akoby v tej vláde práve. No. Já si myslím, že když člověk hledá, tedy řekněme, vrátím se zpátky k tomu, co už bylo řečeno, že ten problém je sice kolektivní, ale je možno řešit jej pouze individuálně, že si ho člověk musí řešit vlastně sám za sebe, tak já bych prostě připomněl to, že člověk má k dispozici inteligenci.
má jí k dispozici. Má k dispozici inteligenci, má k dispozici soucítění, má k dispozici určitý typ vztahu k neviditelnému světu, kterýmu jsme zvyklí říkat božský. To znamená určitý druh, jak si, nemám rád slovo zbožnost, protože si to lidi furt spojují s náboženstvím, ale myslím tím přirozenou úctu k duchovním energiím. To všechno máme k dispozici a to všechno s námi taky je v nějakém spojení. Inteligence není jako vlastnost. Inteligence je síla, která je přítomná v prostoru a já se na ní naladím. Jo, ona je jako něco jako ta prozřetelnost nebo jako ta moudrost. Jo. Nikdo není moudrý, ale může milovat moudrost. Nikdo není inteligentní, ale může mít dobrý vztah k inteligenci. Prostě. Ale když člověk v sobě posílí tyhle ty věci čistě prakticky, tak potom jsem přesvědčený o tom, že nemusí se ani obávat a ani se nemusí nechat manipulovat. Může si v klidu vyslechnout, může si říct, aha, tak o tohle vám jde. Asi tebe taky někdo manipuluje, řekneš si u toho premiéra a myslím si, že máš pravdu. Jo. Já jsem přesvědčený o tom, že ta pyramida, která je na tom dolaru a kde je nahoře to oko, to není žádný třetí oko, prostě, který by vidělo moudrost řádu tohoto vesmíru, to je prostě kontrola, která říká, vidím tě všude. I teď jistě jsme monitorováni prostě. A vlastně to má vybudit, to má vzbudit v tom člověku to napětí. Ale pokud, a já jsem nakonec, když jsem tady o tom hodně, já jsem napsal takovou knihu, jmenuje se Zmrt z tvých vstání. A ku podivu, rok předtím, než to celý vypuklo, tak se povedlo jí vydat, takže vlastně se dá říct, že jsem fakt jako nečerpal z toho, co se děje teď, protože to bylo v tom prostoru už přítomný, samozřejmě. Ale já jsem vlastně tu knihu psal právě proto, že jsem to pořád nechápal. Proč nás někdo manipuluje? Proč někdo chce tvojí duši prostě, jo? Proč někdo chce mojí duši? Proč někdo chce jako kořistnit na mojí práci? Proč se někomu líbí, že já vlastně žiju život jenom jako, který oni mi dovolí? Ne, který si já dovolím, ale který oni mi dovolí, jo? Takže hodně jsem o tom uvažoval a nakonec jsem prostě dospěl k naprosto jednoduchému přesvědčení, že ten, kdo tohle dělá, kdo je na vrcholu té pyramidy a kdo reflektuje, svítí si na ten svět a kontroluje, kdo jak jako na tom je, kdo si co myslí a kdo co dělá a jestli dělá to, co může dělat a jestli náhodou nedělá to, co by měl dělat. Já jsem nakonec dospěl k tomu, že představuju si to, on to někde říkal i ten David Icke, že jo, říkal, do jedné malé místnosti se vejde ten vrchol té pyramidy. Nemyslete si, těch lidí je kdo ví kolik. Disponují kapitálem, který je asi 99% všeho, jo, prostě co my si myslíme, že máme nějaký peníze, ale oproti tomu je ta síla úplně jinde, jo, to, co, jako, čím disponují oni. A já jsem vlastně si říkal, člověk, který ví, co dělá a má k dispozici takovouhle moc, tak pokud ví, co dělá, tak tu moc užívá pro blaho toho celku. Protože ví, co dělá. Ne, že hromadí něco pro sebe, aby se zajistil, já nevím, před čím. Ne, když ví, co dělá, tak rovnou proudí, nechává proudit tu energii, aby ona léčila ten celek, aby ho harmonizovala. To dělali všichni lidi, kteří věděli, co dělají. Dělají to takhle. A není jich vůbec málo. Celá historie je výčtem úžasných osobností, které dospěli k tomuhle poznání a který okamžitě začali dělat. Já miluju třeba tu matku Terezu, nevím o ní nic, ale slyšel jsem jednu jedinou její větu. Ona řekla, Bůh za mnou přichází prostřednictvím nemoci. A já jsem si řekl, jestli tato paní to myslí vážně, ví, co dělá. Ví, co dělá. A
Takže já jsem nakonec dospěl k naprosto jednoduchému závěru. Tito lidé, teď mluvím o vrcholku té pyramidy, nevědí, co dělají. Oni v posledku, v tom konečném důsledku, nevědí, co dělají. A proto nemám jediný důvod je brát vážně. Ani jeden jediný. Protože to je pro mě vždycky to nejpodstatnější, když se setkám s jakýmkoliv člověkem. A když si kladu sám otázku do svého srdce, vím, co dělám, jsem si vědom důsledku svých činů. To je pro mě asi jedna z nejpodstatnějších otázek. A jestliže jsem dospěl teda momentálně k tomu závěru, že vrchol pyramidy, mocenský pyramidy, někdo tomu říká potravinový řetězec, ti, co jsou na vrcholku potravinového řetězce na téhle planetě a poctivě to budujou 10 tisíc, 15 tisíc, 20 tisíc let a opravdu to mají vydřený, to zase, jak myslím, tý krve proteklo fakt hodně, tak ať už oni jsou přesvědčeni o čemkoliv, tak já jsem přesvědčen o tom, že oni nevědí, co dělají a proto je neberu vážně. No, a ja mám také spomienky. Ja som ináč tiež regresný terapeut. A keď som toto vlastne riešila konštalačne, tak sa presne to ukázalo, čo ty si teraz povedal, že oni ukázali sa tie pocity tej skupiny. A majú to tak, oni sú akože spolu, ale len preto, lebo sa potrebujú, ináč nemajú žiadne vzťahy medzi sebou, že by im to tak ani nevadilo. No a sú tam akoby také tri rôzne zámery, že takí, čo už nevládzu a držia, lebo vedia, že keď sa stočia na cestu, že to je ako keď žereš, už si tučný jak svinia a proste odkladáš ten deň, kedy prestaneš žrať, lebo vieš, že čo za drina ťa čaká, kým naspäť schudneš, vieš, tak odkladáš. A oni sú na tom tak, že oni vedia, keď stočia, že čo ich čaká na cestu naspäť k svetu, tak to ešte umelo, proste sa im do toho nechce. Potom sú takí, ktorí sú úplne slabej vôli, že už sú len takí, ak keď si strašne unavený na posteli, alebo keď proste chlaseš a vlastne ťa ovláda tá akoby entita tej závislosti. Hej? Že už sú tam takí len v letargii, čo na nich parazitujú tie ešte iné energie. No a ešte je tam zo pár takých, ktorí tam nie sú až tak dlho v úvodzovkách a ešte si to ako idú. Hej, jo, to užívají, áno. Hej. No a ja keď som si vlastne to riešila, to, čo som ti hovorila, že som vlastne cítila tú obrovskú zodpovednosť za ľudí, hej, a že musím točiť videá, musím písať statusy, aby vlastne všetci pochopili a zobudili sa. A už som to nevládala, tak som si... Ríško, ešte 5 minút. A som si vlastne akoby v regresii chcela dať dole zo seba ten tlak zodpovednosti za ľudí. Že som vlastne furt cítila proste tú zodpovednosť za ľudí, že ich musím vlastne zachrániť, prebudiť. Tak vlastne sme zašli do životov, kde som bola ja sama na tých pozíciách. Kde som vlastne ja sama bola spolutvorca toho, že tak sme si to asi viacerí prešli, ale ten aha moment, že ja keď chcem ostať pri moci, tak potrebujem v tých ľuďoch, ktorých chcem ovládnuť, vytvoriť pocit nedostatku niečoho, čo ja budem jediná mať. A všetci to odo mňa budú potrebovať. Takže vlastne asi s nimi môžem robiť, čo chcem, hej. A to, oni sú ako pri veľkom korite, ale to mohol robiť hociaký pán na panstve, hej. To mohol robiť hociakou komunitou, štátom. Takže vlastne presne ako hovoríš, že som vlastne sa spojila s tým svojím vedomím tam vtedy, že som ako nevedela, že čo robím. Áno, áno. Že je to presne tak, ako hovoríš. A víš co, a proto... Skutečně miluju duchovní práci, protože pokud předávám plody ducha, tak někdo je může ode mě převzít,
nebo skrze mě, ani ne ode mě, spíš skrze mě, je může převzít. Já neschudnu tím, že on to převezme. Protože to pořád jsem s ním v kontaktu a možná jsem mu pomohl, aby on s tím taky mohl být v kontaktu. Jak říká Stvořitel, nic neubyde, nic nepřibude. Jo, jenom se vlastně rozsvítí někde nějaký světlo. A proto vlastně ten duchovní svět v tomhle smyslu je nejzajímavější, jo, protože není vázaný na ten systém té výměny energie toho hmotného světa, ale pokud člověk dojde dostatečně vysoko, tak už se i k tomu hmotnému světu začne chovat jinak. Proto na téhle planetě jsou dva kapitály. Jeden je ten, který je shromažďovaný, zadržovaný, a druhý je ten, který volně proudí. Nejsou všichni lidi, kteří vědí, co dělají, chudí. Je mnoho lidí, kteří mají docela slušný kapitál, ale chovají se k němu jinak. Nechávají ho proudit, nechávají ho plynout. Jo? Jako právě jakoby win-win je ten, je to přesvědčení jejich. Jo? Nevytvárají nerovnováhu. Ano. Ano, přesně tak. A myslím si, že v současné době, ono jsou to všechno spojené nádoby a my pořád mluvíme o tom, že teď se to jako hodně rozhoupalo, hodně se ty polarity jakoby dali do pohybu, ale dřív nebo později stejně najdou klidovou, jakoby klidový stav, akorát, že si myslím, že ten establishment se domnívá, že tím, že zlikviduje střední třídu, když to takhle zjednodušuju, jo, když se zlikviduje střední třídu, že se uklidní ten svět, jo? Že se nastolí nový světový, ne řád, ale pořádek. A oni jsou přesvědčeni o tom, že lidé si nechají vzít i ten kousek té svobody, ke kterému sami dospěli, duchovně a duševně. A já jsem přesvědčený o tom, že se mýlí, ale jak to opravdu bude? To se prostě ukáže. Protože to má v rukou... Já jsem si říkal, že tak si dovedu představit, že těch androidů tady může být několik miliard na té planetě. Koho voláš android? To je pro mě ten robot, ten naprogramovaný. Jo? Ten, který opravdu je stotožněný s tím programem. A nenapadlo ho o něm pochybovat. Jako robot. Jo? Dáš mu prostě povel a on ho uskuteční. Bez otázky. Ale myslím, že je důležité podotknout bez otázky. Ano. Ale ten, myslím si, že možná těch lidí jsou miliardy, takovýchhle androidizovaných, ale řekl bych, že miliony a možná desítky milionů, nejsem schopný jakoby to vůbec jako odhadovat, ale tak pocitově si myslím, že těch lidí, kteří už jsou jako samostatnější a víc probuzení, Jungovou řečí by se řeklo víc individualizování, to znamená víc sami sebou. Jsem přesvědčen o tom, že těch jsou miliony, možná desítky milionů, možná i stovky, já nevím. Jo? Opravdu, kdybychom měli tu kouli kouzelnou a podívali se tímto úhlem pohledu na planetu Zemi a uměli zaostřit na energie těch duší. O, to bychom pak mohli předpovídat. A to by nám to pomohlo, bo by jsme se viděli. Ano, ano, ano. A tak používáme aspoň tyhle ty pomocné prostředky, že se přece jenom aspoň trochu vidět můžeme a můžeme si předat nějaký ten dialog. Tak můžem teraz prečítat, že ľudia nám píšu, že nás mají radi. Tak to je vzájemné. A že ďakujú za vzácného hostia. A bola tu dve otázky. Jedna bola, jeden pán Ľudek sa pýta, ako sa udržiavať v klidu. A druhú otázku, že všetko, čo sa deje zo strachu. A ak by ľudia pocítili lásku, asi by to všetko v sekunde skončilo. Nemyslíte? Tak já myslím, že na to, jakoby, jak uvolnit to napětí, myslím, že o tom jsme mluvili celou dobu. To je vlastně na tu první otázku,
že skutečně jako pokud člověk chce hledat účinný způsob, jak uvolnit napětí, pak by měl uvažovat o tom, nebo naladit se, zkusit se naladit na mentální stav toho, kdo v něm to napětí vyvolává. Jo, jak, tak, jak jsme o tom vlastně mluvili. To si myslím, že je nesmírně účinný. A ohledně té druhé... Dopověď to, ako to myslíš v souvislosti s tím pokojem, že keď se naladí mentálně na toho, kdo má štve... No tak, že jo, když to řekneme jakoby ještě trochu víc do šířky, tak když se naladím na toho, co mě štve, tak samozřejmě zjistím, že to, co mě štve, štve mě. Jo, to je důležitý. Člověk říká, zlobím se. Já zlobím se. Zlobím já sebe, jo. Může říct i to, ty mě teda ale štveš. Ale zase říká, ty mě štveš, jo, jako... To znamená, že tady tím naladěním pocítím a uvědomím si, že ty obsahy jsou ve mně, ty struny, které se rozeznívají, jsou ve mně. To je první, co mě může trochu uklidnit, protože tím pádem si uvědomím, že to mám ve svých rukou, můžu s tím pracovat já. Ten druhej to ve mně jenom vyvolává. A když potom připustím, že teda ta méněcenost nebo něco rozčilujícího je ve mně, tak s tím sám v sobě můžu pracovat. A když teda dospěju do té fáze, že jsem to opravdu zpracoval, potom už soucítím s tím druhým, který to ještě nespracoval. Protože vím, jak těžká ta práce je. Vím, jak je těžký říct sám sobě, bože, ale to jsem fakt jako pitomec prostě. Jak je to těžký, jak daleko jednodušší je říct, bože, to je ale pitomec. Ale říct si, já jsem teda, to jsem ale teda pitomec, to jsem kus vola. A on, když to myslím vážně, tím získám bohatství, protože přijímám svůj stín a moudrost toho stínu. Jo? A proto dojde k nějakému uklidnění, protože přijmu pak stín i toho druhého, jo? A on to taky ucítí a nebude se rozčilovat, jo? I když budeme mluvit o nepříjemných věcech. Protože on bude vědět, že není pranýřován, že je přijímán, že je akceptován, jo? Že jsme ve spojení. Tak, a to samozřejmě navozuje stav klidu. Prepáč iba, ale toto je obrovské. Akože mne je to jasné, o čom hovoríš, tak aplikujeme to s mojím mužom v živote, ale teraz, ako si to popísal, že aké by to bolo obrovské pre naše vzťahy, že by bola hádka a môjmu mužovi by som nehovorila, že ty debil, ty ma tak štveš, ale by som mu hovorila, bože, ja som taká krava, že sa teraz rozčulujem. No? A to by okamžite hodne uvoľnilo atmosféru. Protože on by taky mohl říct, no, já jsem taky pěkný kus pitomce. Tady zvyšuju hlas. Jo, to je přesný. A s tou láskou, když se toho teda dotkneme, tak myslím, že to je krásná představa a určitě je to tak, že každý, kdo už v sobě pocítil lásku, k ní nějaký přístup má, i kdyby potom to srdce sebe víc zavíral, tak už jakoby je tam aspoň ta vzpomínka, je tam aspoň ta stopa toho, že už tam jako do toho vstoupil. Ale jinak si myslím, že ta praktická úroveň spočívá vlastně v tom, že my skutečně přicházíme z prostoru lásky. Každý dítě je manifestací té lásky, ale zároveň si nese karmické vazby, něco z těch životů, který už ta duše prošla. To znamená, že řekněme tomu určitou determinaci a nám vlastně... Determinace. Jako předurčení, vlastně ten člověk už to v sobě má. Jo, to znamená, i když to u toho malého dítěte ještě nevidím, ještě se to tam neprojevilo, tak až mu bude 10 nebo 15, tak jistě už uvidím nějaký rysy, který si sebou nese prostě, jo, jakoby řekněme skrze věky, protože ta duše je nesmrtelná. Takže tohle je, řekněme, když o tom člověk chce uvažovat skutečně prakticky, tak naplnit, řekněme, lásku v praktickém slova smyslu,
to se nepovede tím, že to pocítím na vteřinu. Tím, že to na vteřinu pocítím, tak se mi k tomu otevře cesta. Ale ta cesta je ještě velmi dlouhá, protože potřebuju připojit všechny ty, řekněme, minulost. Jo? To znamená to, s čím jsem se minul. No, minulost je to, s čím jsem se minul. Proto se tomu říká minulost. A všechno to, s čím jsem se minul, potřebuju připojit k tomu prostoru té lásky. Jo? Proto ta práce nemůže proběhnout během vteřiny. Nebo možná může v nějakým absolutním smyslu. Ale tady u nás, na planetě Zemi, kam se rodí spíš, rodíme se spíš takový jako trochu pitomci, protože se sem rodíme se učit, že jo. Takže tady je to dlouhodobý proces a já bych to za sebe uzavřel něčím, čemu možná někdo rozumět nebude, ale doufám, že tomu třeba někdo i rozumět může. Já jsem jednou ve snu potkal bytost, byl to muž, cítil jsem ohromný osvícení z té bytosti. Ohromný právě klid a lásku. A říkám mu, jak jsi dosáhnul tohohle stavu. A on mi řekl, já mám kontinuální vědomí života jako v těle, tady na planetě Zemi, v tom hmotným 3D, a mám stejně tak kontinuální vědomí života po smrti. Protože to je totiž největší tajemství, že člověk neví, proč si vlastně nepamatuje to, kde byl, než přišel sem. A že si, když procitne tam, tak si zase moc nepamatuje, jako co dělal tady na té zemi. Jo? Jakoby z něj to vlastně jakoby odejde. Jo? Je to zkušenost mnoha lidí. Ale chci teď říct, že tady ten člověk mi řekl, já mám kontinuální vědomí života na planetě Zemi, v těle, a stejně tak mám kontinuální vědomí života po smrti. A pak řekl větu, nad kterou medituju do dneška. On řekl, mě nematou ty rozdíly. Mě nematou ty rozdíly. A aby to bylo trochu pochopitelnější, tak řeknu ještě jeden příklad, píše o něm Marie Louis von Franz. Když se jednou setkala se svým mrtvým otcem a její mrtvý otec jí vzal na hřbitov a ukazoval jí reinkarnaci. Říkal, ty si pořád kladeš ty otázky ohledně té reinkarnace, já jsem ti s tím přišel pomoct. A jde s ní na hřbitov a kouká na jednotlivý hroby a říká, ne, tady to není, tady taky ne, tady taky ještě ne, ale tady, koukej, koukej. A teď ona vidí, jak opravdu z toho hrobu vychází ta duše a znovu přichází na ten svět. Vidí ten proces, jo? Vidí, jak je to fantastický. A potom, že si kladla tu otázku, jo? Proto ten otec jí přišel na pomoc. A ona se potom s tím otcem loučí a říká mu, tati, jsi teďka šťastný? Načež on se hluboce zamyslí, až jí to znepokojí vlastně, nad čím přemýšlí. A on říká, no víš, já si musím vzpomenout, co to u vás znamená. Oh, wow. No, a pak říká, a víš, že jo, jsem fakt hodně šťastný, protože já jsem vždycky chtěl hrát na housle a tam na zemi jsem se k tomu nedostal a tady hraju na housle. A tak jsem šťastný. Tím to říkám jenom na vysvětlení, proč mezi světem jako živých lidí, kteří žijou v, jako v těle, z toho masa a z té krve, proč vlastně úplně nerozumí tomu, jak žijou ty mrtví a proč zase ty mrtví úplně nerozumějí tomu, jak žijeme tady my. Jo? Jako skutečně jsou mezi tím rozdíly dost podstatný. A proto mi ten člověk řekl, a já jsem si myslel, nebo beru to tak, že on byl pro mě manifestací lásky. Řekl mě, nematou rozdíly mezi světem živých a mrtvých. A to je pro mě praktická láska. Skutečně jako praktická. Jo? Ne taková ta z těch omalovánek. Praktická láska. Nový pojem. Když bych to řekl úplně nejjednodušeji, tak tam skutečně není prostor pro strach. Mm-hmm. Tam není prostor. Jestliže mě nematou ty rozdíly, tak kde by mohl
kde by mohl vzniknout prostor pro strach. Mohu přijímat skutečnost v její komplexnosti. A jak říkám, to je, ano, říkejme tomu praktická láska. Myslím, že to je nádherná myšlienka na záver, že sme sa vlastne dostali od strachu k tej láske a že práve vlastne na tej frekvencii strachu alebo žití v strachu je veľmi ľahké nás alebo hoci koho dotlačiť, tu ti zatlačím, tam ti zatlačím a už ideš. Ak to je vlastne v tej dôvere, komu sa podarí dostať do tej dôvery a do tej praktickej lásky, tak ju praktikuje a vlastne vie, že je všetko v poriadku, že je v tej dôvere a nedá sa na neho proste tie gombiky mu stlačiť. No. Áno. Tak vypadá, že nám to odbylo. Je to tak. Odbylo nám na začiatok a sú úžasné tie hodiny, Pierre, sa ti hodia. Jo, mají krásny zvuk. Tak ja všechny zdravím a všem přeju dobrou praxi lásky. Jeden poslucháč nám ďakuje, že sme s nimi, že sme spolu, že sme sa dneska stretli, že sme sa prepojili a ja tiež ti, Pierre, ďakujem za tvoju praktickú lásku dneska. Hodinu 30. Tak jo, taky děkuju a praktikujme. Tak. Ďakujem vám. Ďakujem, Pierre. Ďakujem, diváci. Ahojte. Ahoj.